Čau. Píči, otočený mikrofon. Čau, já vás zdravím. Máme čtvrtek, zítra nás čeká výlet na Dubgang. Nejedeme v tak velkém počtu, jak jsem si myslel, asi jak jsem i chtěl, ale prostě to se nedá nic dělat, vezu do toho nějaký problémy, Petrovo motor a nějaký prostě ještě kraviny a nehotový auto. Nicméně, já jsem si samozřejmě cestu na Dubgang zkomplikoval, protože postrhnu hlavu šroubu na podložce na změnu rozteče. Takže to teď jdu ještě zkusit nějak vytočit, abych tam mohl dát dopředu BBS, protože ty OZ tam musím mít s podložkama. Jdu teď zkusit, přinejmenším pojedu na OZ. Ostatní šrouby jsou v pohodě, ale tenhle prostě mi nejde, když jsem tu toho na moment. Mám tady tu krásnou sadu. Tak, Jelenku, zakouslo se to do toho, vyklepnu. Ostatní by měly jít v pohodě. Sada pomohla. Tak na to, že jsme měli stres 10 a je půl, tak nic moc. Čau. Čau. Řekl se v 10? Řekl se ve čtvrt na 11 a je... Na půl. Za pět půl. To je ještě docela v toleranci. Já to řekl hned před lidí. Jo, to je v pohodě. Ale nechceš uchutnat, kámo. Kámo, ty se nechceš posrat sám, viď? Jako, nechci. Jako myslím si, že... Kámo, nevypadá to jako moc jako myslím si, že tohle dovezu tak maximálně na Rudnou, kámo. Dál ani hovno. A co je to mám být? Hele, jakože mango smutý. Jenom je moje lahoda, ty vole. Cože to je? To je průjem v kapsličce, ty vole. Odjezd směr Dubgang. 90ky už vyjíždí ze svého stanoviště. Tomáš. Ten táhne celou dílnu. Tak doufám, že nebude třeba použít. Tak, zdárně jsme dosáhli Liberce. Názor. Pedro. Vedro, je to tak. To nás přesně dlouhá cesta, vedro zkoušelo nás to celou dobu, ale už jsme tady. Čau. Kam, jak, ne? Takový, když ji necháš, já to mám takhle nosem k tobě zadkem. Klidně. Tak jsme tady, úspěšně jsme dojeli s našima verkama. Přesně tak. Jo. Kdy to tady není. Tak já vylezu. A řeknu ti. Čau, čau. Ahoj. A tamhle dobrý nájezd. Hele. Takhle asi no. Dáme pozdrav do kamerky. Hoj. Ahoj. Ty jsi mě řekl. Hoj. Slyšíš ten rozdíl? No, tak dík no, ty vole. Já čekal nějaký souvislejší monolog ne. O tom, jaká byla cesta. Ne. Jak se ti to líbilo. To bude mě nečekaj. Dobře no. Tak tady mám dalšího respondenta. Kamer, mě se na nic neptej, ty vole. Já jsem splavený, je mi horko, ty vole. Mám hlad, vole. Ale jsem... Teplota jsem dobrý? Nejšťastnější člověk na světě, no, protože po dvou rokách to dojelo až do Liberce. Yes. A nemusel jsi se po cestě převlíkat do kuchařského, protože si vařil. Přesně tak, yes. Je to v pohodě. Mě jsem na chatku. Tak co? Husák tady přestřelil pásku. Husák přestřelil pásku, vítám vás v Haciendě to. V Haciendě Dubgang. To je to krásný pojštěn. Krásná to. A tady budeme spinkat. Někdo hodně rozpojeroval, no, no. Potřeboval dřevěný uhlí, ty vole. Pocity poprvé na Dubgangu Open. Čekej, ty vole, to jsme se no? No nedělej, hehe, řekni, jaký jsou pocity, ty vole. Uvidíme dál. No, dneska platíš co utratu, vole, to je vždycky nejpoprvé na Dubgangu platí utratu, vole. Takže nepozval. No nic, já se jdu podívat, jak to tady máme my. Ale to je kouzelný, my máme dokonce barevné povlečení a stoleček. Já jsem na putu. Já tam, vole, ležím a tady jsem, vole, zvedl. Kámo, tyhle obstrukce radši nenatáčej. Já všechno, vole. Pamatáš na to, co jsi tady s námi dobil o tom Dubgangu, jak to Adam tady parkoval, ty vole. Když stáváš takhle, tady jsme měli tu chatku. Ty vole, to byla obstrukce, ty vole. Třeba hodinu to tady vždycky popel 2 cm, sfouknu, nafouknu, vole. Tak to nic, já si jdu rozestovat.
Ano, já si ho taky vybalit. Nebo respektive rozestlat. Mám rozestláno. Ale možná rozestavuji odtud, ty vole. Ale, jako... Ty vole, dobře, ty mám to natočen, samozřejmě. No, jistě, vole. Hele, jako, mě se hekým dělat, kolik mám sebou věcí, a já myslím, že... Hekým to radši zamknu, víš, kolik to radši zamknu, ty vole. Kam on, nechci to vidět, kolik máš věcí. Ale nemám moc. Podle mě přijel na týden. Ale piču, vole. Si děláš prdel, ne? Třeba mikina, pantofle, vole, kšiltovka a kraťasy. Kam máš kšiltovku, vole, v tašce, ty vole. Zvlášť. No, protože jsem ji nechtěl mít na hlavě, protože je horko. Že mi hoří hlava. No tak, já to budu podávat. A rovnou to. Škoda, jestli to nevidí na kameře. Tak. Ne, pozor. Ty jsi rozbil? Jo. Máš tam otočen? Mám. Rádo. Píču, dík, že jsme na tomhle pivo v facama. Jo, no. Já který nepiju pivo. Tak zdar. Čau. Klon The Weeknd je tady. Ježiš, já jsem zpíval, když to nahrával. Tak já vás zdravím. Tak já vás zdravím. Zdravím. Tady já jsem tady na Dubgangu. Moment, já... Jsem tady na Dubgangu. A je tady hrozně moc za skajch. Au, oh, tyjo, si myslíme. Hele, ten kouká do telefonu. Co pa? Kamu víc innocent výraz mít nemůžeš, ty vole. Andro, potřeba, tady jediná můj úvod do Dubgangu. No tak, tady tak se podívejte, jdem, vole. Tady počkej, je jsem... převaděj spojitosti z kanálního do análního otvoru. To je samec, vole. Já si neviděl poslední věc. No jasný, no. Ondřej, já mám tady takovou věc. Ano. A jí potřeba, že jsi natočil tu 205, protože nechci být jediný Francouz na tom videu. Dobře. Jo, takže tu natoč, vole. Ok. Můžu v cashu tě vyfotit u Centraloku Japan Racing? Prosím. Ne, nechci, vole. Prosím, jdi tam, vole. Krkni si k tomu. Nikdy, vole. Udělal plakát. Nikdy nebo navždy, ty vole. Nikdy nebo navždy. Chodím pozadu. A tohle miluju, kam. Já to mám rád, kam. Já to miluju, ty vole. Je. Evano! Ojky, ojky, ven, ojky. Ojky ven, ojky ven. Boys will be boys. Mám to rád. Já nevím, se to bylo. A co, Čobolsky? On se jmenuje Čobolsky! Myško Horvát. A mě přijde, že přijedou a už jsou ožraví, ty vole. Kámo, taky bych chlastal, kdybych měl za premiéra Fica, vole. Zde se můžete podívat na slovenské Pokémony. Přes
jasně. Ne, Borovičku, ne. Cože? Katarinka, potřeba. Ale tam máš tu kobučku, kde si dá Borovičku? Ty máš jo, no. Takový kobučok. Ty jsi taký můj kaktus. Já nepiju. Já nepijem, iba fajčím. To je kokot. Ale mě to baví třeba. Mě to třeba strašně nebaví. Je to Amerika, kámo, prostě. What the fuck is the kilometer? Já bych to ty taky nebyl, víš co. Kde se starý Ameriky rýpí profitutel? No ty starý Ameriky, Ondra, já mě, že jsi konec zaujatý, ale mají něco do sebe ty starý Ameriky. Jako když bych chtěl vystřílet střední školu v Americe, tak jasná bomba. Kámo, kdeš to mluvá? To je takový to, když nakrmíš školu 30 v Čechách. Jo, to ten ideál, a když nakrmíš školu 30 v Americe. Tenhle vox dubbingu bude trošku necenzurovaný, jo, takže bych chtěl naše jako sledující trošku omluvit, že už jsme mírně napitý a trošku necenzurovaný, a tamhle se něco děje! Máš otevřený kufr! Party! A zítra na boj sluší, pro nám zapadne a já, ty píčo, to je on. Usnul nám spí, zas nechá hračky rozházené. Úplně jiný auto takhle zepředu. Jsou to úplně dvě jiný auta takhle zepředu. Celý vidět čišrobovaný světla tím šroubama, jak na vlek. Jo no. Agado. Prostě Italové, no, italský řešení. Jasně, tam no. Se mi líbí. Hezký. Já úplně to hezký fotky z večera a videa. Ano. Ty krávo. Večer byl hodně povedenej, no. Máš dobrý záběr brzo ráno. Jako to bylo taky moc hezký záběr. Když nevěřím tomu, že ten pohled na mě ráno byl nějaký vábný. Jsi pěkný kuk furt, co myslím, hlava, jako docela. Jako když jsem ráno vylez, ty vole, a bylo mi blbě a podíval jsem se na tebe, tak nemůžu říct, že by mi bylo líp. Ty to byla taková kudla dozad zase. To byla totální kudla, ty vole. Před třema rokama ještě, ne před třeba před pěti lety ještě byl šťastný, že kupuje Japony, ty vole, a ty na dubgangu dává kudly, ty vole. Ale ty vole, já jsem jako nakonec to dopadlo líp, než jsem čekal. Já taky, jede to. Kámo, to neříkej. Časově, co? Ano. Neříkají, že jsi překvapený z toho, že jsem sem dojel. Ne. Na tom autě si udělal se mnou dost hodin, kámo. Co zkoumáte? To, víš, to rádio, jak máš to udělaný, to nápoják. Originální. Jenom dovat, nejenom si myslím, jenom, když někam přijede. A taky má fotku, hele. Má jako motorák zajímavý. No to... A ten přelektý kapot je ústej, to mi bavilo vždycky. To rozšíření. Hezky. Pěkně. Názor. Zajímavé. Co je za den, kámo? Co je za den? Asi úterý, kámo, já nevím. Tak to bych měl volej spát, že se jít zastávám do práce. Přesně.